Dámy a pánové, vítejte zpět u Battlefieldu 5. Momentálně jsme po aktualizaci, která proběhla, mám za to asi včera ráno, nebo tak nějak. S tím, že to byla jedna z těch větších aktualizací, kde přibylo docela dost obsahu. Například, borci z DICE nám sem konečně po měsíci dali testovací střelnici, ale co je pro mě teď hlavní, otevřeli nám přístup k poslednímu war story, co tady máme, a to je The Last Tiger. Já jsem teda minule říkal, že se podíváme do Provence. Sám jsem tam taky tak trošku i nakouk, ale tadyhle to mi připadá zajímavější. Jelikož bychom měli hrát za velitele německého tanku Tiger 1. Posledního, který zůstal proti americkým Shermanům vlastně v beznadějné bitvě u břehu Rýna. No a jelikož to vypadá, že s tím tankem budeme až do samotného konce, tak bude celkem zajímavý pozorovat tu posádku, až si začne pomalu uvědomovat, že tohle je konec. No ale, nepředbíjejme. Máme k dispozici nejmodernější stroj druhé světové války. Vyrobený přesně proto, aby ničil kupy Shermanů. Tak si to pojďme užít. Dvacátá skupina americké armády generála Bradleyho tlačí na hranice Německa. Je to vůbec největší formace, kterou americká armáda kdy vytvořila. 17 000 tanků, 28 000 letadel a 4,5 milionu vojáků postupují na východ. Mezitím v německých liniích vládne zmatek. Jednotky jsou zlomené a oddělené. Není jich mnoho a jsou špatně zásobeny. Tank Tiger je legendární válečný stroj. Spojenecké zbraně mohou jen těžko poškrábat silnou ocelovou kůži. A jen zlomek nepřátel může přežít tygří kousnutí 88 mm děla, které ničí většinu spojeneckých tanků jediným výstřelem. Německo vyrobilo 1347 Tigerů. Spojené státy vyprodukovaly přes 50 000 tanků Sherman. Posádky Tigrů často vystřílily náboje dřív, než začaly nepřátelé utíkat z tanků ven. Als ich ein Kind war, wurde eine Gruppe von Jungs im Dorfladen beim Klauen erwischt. Mein Vater war außer sich, als er davon erfuhr. Aber ich habe doch gar nichts gestohlen. Vielleicht, sagte er. Kommandant des Tigerpanzers 237. Und ich war dort. So bald alles vorbei. Müller! Sagen Sie mir, dass wir Nachschub kriegen. Und einen neuen Funker. Das wäre gelogen, Kerz. Ich lüge niemals, das wissen Sie. Das ist sehr anständig von Ihnen, Kommandant. Tja. Kommandanten können sich's eben im Gegensatz zu fahren nicht leisten, jeden Mist auszusprechen, der in den Sinn kommt, Schröder. Ja, Kommandant. Auf Ihre Position. Musste er dir eigentlich die ganze Zeit hinterherlaufen wie ein Streunender, und? Er ist noch ein Kind. Dann hast du ihm ja bestimmt die Parteilinie erklärt. Ich habe ihn nur daran erinnert, wer wir sind, Kerz.
Fort! Kerz, los geht's! Einfach die Brücke und halten die Amis auf der anderen Seite. Weil wir uns nicht zurückziehen. Wir rücken vor. Was passiert mit denen? Die kriegen das, was sie verdienen. Scheiß Feiglinge! Gemeinsam sind wir stärker, vergessen Sie das nicht. No tak co, jdem na to? Jdem na to! Fajn, pro začátek jenom tak pro shrnutí hrajeme za hlavního velitele tady toho tanku, jmenuje se Miller, a ne, není to ten svaký pane učiteli. Pak tu je, zdá se mi, doskušený řidič Kerz. Na pozici nabíječe jsme tam měli tam toho mladíka, který upustil tu patronu, a naštěstí byla už vystřelená, takže nám to nevyhodilo celý tank do luftu. No a jako bonus jsme tady získali ještě radistu, Radio Boy, nebo jak mu říkal, vůbec jména si nepamatuju tady těch dvou. Nicméně, jestli si dobře pamatuju z War Thunderu, Lukas mi vždycky říkal, že Tiger má 5 lidí v posádce, nejenom 4. I když zase na druhou stranu je možný, že prostě je bída teďkon o ty lidi, přece jenom je konec války, ty vole, a střelci prostě chybí. Na druhou stranu zase otázka toho je, jestli to uspůsobení toho tanku dovoluje, aby mohl nabíječ rovnou střílet, což podle mě ne, ale to je jedno, nebudem se v tom hrabat. Jinak vítejte v rozbombardovaném Německu, tamhle už pod... nás někdo střílí. Ulice je zatarasená, ale koho to zajímá, ty vole, máme tank, ne, tak to prostě projedem barákem. Hlavním úkolem, co teďkon máme, je postup k železnici. No a já se jdu soustředit, máme mít otevřený oči. Pal! Hohoho, ne, kámo, jak spadnul celý ten barák, myslíš si, že měl šanci přežít? Myslím, že ne. Los geht's! Aha, pravou jsou další, nemáme, jo, máme zaměřovat, super. Nice, jak odlítnul úplně do hajzlu. Jako pánové, dobrý, ne? Těžce jsem to tady pořešil. Tak, tady dnes máme hlavní ulici, na konci už tamhle po mně někdo střílí z kulometu. A Miller velí, že máme jít dopředu. Tak, co to tamhle máme? To bude určitě dělostřelectvo, protitankový. Jo, stopro už po nás pálej. Sakra, ty vole, já si musím zalézt někam, tady jsme na odstřel. Hej, doříte to, jako nemáme kulomet, nebo co? Jinak X-kem se každopádně asi opravuje, tak jak mi to tady píšou. Což tady tu chvíli rozhodně udělám, protože 50% života toho tanku zrovna není moc. Tak, co máme to? Super, jedem dál. Aha, tak pánové, já už vidím trošku takový jako menší problém. Hele, fyzika první ročník, co se stane s nákladňákem, který váží asi tak zhruba 8 tun, když do něj najde 57 tunový tank při rychlosti tak zhruba 30-35 kiláků za hodinu? A Miller nám to poví. No a nebo ne, máme pokračovat každopádně na hlavní ulici, což by měla být tady hlensta. No já budu čekat odpor, to je jasný. A Sherman, už ho vidím. Já vím, kámo, máš zpoždění asi tak hodinu, ale v pohodice. Super, jeden dole, jeden zbývá. Tady ty vole trošku zkusím naúhlovat ten pancíř. No a my spodvěž, Sherman je vždycky podvěž. Nice, cíl zneškodněn. Co dál, pane Millere? Vyčistit všechny americké jednotky, fajn. Oh, ty vole, já jsem sem najel jako úplný idiot, no nic, musíme předem se natočit. Kdo tu po mě střílel? Hmm?
Verteidigungen zerstören. Ohohoho, dobře, kámo. Chtěl jsem teda trefit ty vojáky a ne to auto zatím, ale nevadí. Jako upřímně docela mě začíná vyjebávat, že tady nemám k dispozici kulomet, což úplně nechápu proč. Přepínat to nejde. Spravíme si tank, ať to máme kompletní pro nějaký ty další boje. No a můžem dál? Jo, jinak mi ještě připomněli ty červený vlajky, že je docela škoda, že tu vlastně nemáte vidět svastiku, pravou svastiku. Tadyhle je cenzurovaný kříž samozřejmě. Taky se na to mnoho lidí stěžovalo a myslím si, že v dnešní době, pokud by to bylo správně použito tady v tom případě pro autentičnost, takže by s tím nikdo neměl problém. Jinak to jenom tak, by the way, za tu dobu, co tu kecám, jste si určitě všimli, že po nás začalo pálit dělostřelectvo, takže ho budeme muset teďkon momentálně najít a určitě vyřešit. Páč to by nám mohlo hodně uškodit. Tak, kolegáček, ty vole, PZ4 a já už si můžu přepnout kulomet, super. Dělostřelectvo jsme našli, jak to tak vypadá, teďkon to musíme zničit. A já už jsem tady zase na ostřel, ty vole. Ty vole, já dostávám zleva zprava. Do toho odlítávají ty šrapnely, vůbec nic není vidět, parádička. Fajn, a každopádně musím blíž k tomu středu, protože tam je jediný snad místo, kde se můžu krejt. Tady na nás kouká ještě jeden šermen. No a to byla poslední dělostřelecká baterie, kterou jsme měli zničit, to by bylo, a teď momentálně máme eliminovat zbytek nepřátel. Pánové, doufám, že vám nebude vadit, že tady projedu tou napůl rozbitou brankou. Bacha, Tiger, ne, vole. Jo, kámo, otoč se ke mně bokem, to je nejlepší, co můžeš udělat. Trefím ti munici. Ne, asi, jak na Silvestra. Nice. Co dál, pane Miller? Fahren Sie von Deckung zu Deckung. Schröder, Hartmann, ich will, dass jeder Schuss sitzt. Takže tadyhle to byla pas na lákavačka, předpokládám na nás. Máme se ubránit, hlavní cíl. Otázka je, odkaď přilezou. Tamhle vzadu nalevo vidím bílej smoke. Jo, už tu něco lítá. Mně se to taky nelíbí, kámo, musíme k tomu baráku. Kámo, najel jsi tady jak úplně totální kokot. Každopádně tady len to je Sherman Kalilop. Nice, dole. A tamhle se nám ukázala další vlna. Jo, hovno, jeden Kalilop je ještě nalevo, ty vole, já potřebuji vyřešit hlavně tady toho Shermana. A Tiger 237 byl zničen. No jo, no, když jsem tam najel jako úplný ocas, tak co bys taky čekal jinýho? Musíme se víc krejt prostě, není to prdel. Historie to sice podává tak, že Tigra nemohli vypnout na jedničku, ale jako neznamená to, že samozřejmě, když proti vám je 30 tanků, že nemají šanci. Tentokrát počkám tady pěkně, takhle za tím sloupem budu se za ním krejt. Kalilop už to pálí. Tak, ještě jedna máší. Sakra, kolik vás tu, jo, on je tady ještě jeden nalevo, aha. Shredder, kurva, drž hubu. Tohle není Cobra 11. Nic moc, tady ta šla do baráku. Zase mimo. Tak a teď seš můj. Jo, a tadyhle zpravo máme ještě Shermana, ty vole, já mám hrozně málo života. Ne, to musím opravit. Ty vole, jeden jediný život mi zbyl ze sta. Z prdele klika. O, tak dělej, opravuj. Zleva.
A tady vyřeším tohle. Hej, ne. Ne, prostě jak je možný, že já střelím do zátarasy, ty vole, nebo do těch blbých pytlů s tou hlínou nebo s tím pískem a ten náboj jako prostě neproletí do toho tanku. Píčovina. Konečně. Vypadá to, že jsme to zvládli, já samozřejmě, ty vole, musím popravit zase ten tank, mám posledních 9% života. No a nový úkol zní, že máme najít a scoutnout nepřátelskou uličku, nebo co to je, ty vole? No nic, máme prostě jenom něco vyslídit, najít a zabít. Pokud v Battlefieldu nejezdíte s vozidlama, musím říct, že to ovládání toho tanku není zas tak nějak moc složitý, je to v podstatě na typu jako lehký arkády. Jediné, na co si musíte dávat bacha, jsou ty neprojízdné překážky. No a druhá věc, přesně jako jste teď viděli, musíte si dávat bacha, kam míříte, protože občas se taky stane, že tou pískovou barikádou to prostě neproletí na ten cíl. Jako mi lere, ty vole, dávej bacha, málem ti teď ustřelil hlavu pancérem, vole, je ti to úplně jedno, nebo co? Přesně tak, stěny jsou velmi blízko, musíme pomalu. Co to vidí oko mé? Sherman, tak tedy na první. Ha, ne asi. Kámo, tady snad každý Němec, vole, má doma vlastní pancer, ty vole. Další, ty vole, zrovna jsem to opravil, no nic, já ti prostě složím ten barák, ty vole, na cihly. Naivka. Krása, krása, pěkně trefená munice, další ohňostroj pro nás. Jinak pokračujeme dál a musíme scoutnout tu pozici. No a ve mně se začínají probouzet, ty vole, smysly z War Thunderu, ty vole. Podívejte se na to, jak se kreju krásně za tou tramvají, nebo co to je. Tady nám ulice končí, musíme sjet mezi ty baráky. A tamhle vidím vlnu vojáků, tak co, vyjede tam něco? Zklamání, ty vole, docela jsem si myslel, že pokaždý, když tam někdo běžel, tak tam něco vyjelo. Jo, tak nakonec asi jsme měli najít bridge, most jsme měli najít, tak to se nám teďkon povedlo, samozřejmě máme teďkon eliminovat nepřátele, jdeme na to, nebudem se vůbec zdržovat. I když, ty vole, já tady nemám depresi, tady není zrovna moc dobrá pozice, hlavně jsem jako na vyhlídce, takže mě každý vidí. Budu se prostě takhle zajíždět, no. Nice, ty vole, challenge splněn, zničil jsem tank na 175 metrů, nebo víc. Tadyhle máme Shermana, posuneme se níž. Hlavně nechci zůstat tady nahoře a tamhle vzadu mám za to, že je, ty vole, zase s těma raketama. Jo jo, je tam. Už není. Ty kráso, ty kráso. Ty vole, třetí náboj a mimo. Já jsem levej. Okej, vyčistíme to tady kulometem, jinak musím říct, že přepínání toho kulometu je takový nevohrabaný, docela bych si to předělal i na myš, aby to bylo pohotovější. Okej, jedeš mi naproti, jo? Pau!
Mám tě, sice jsem málem trefil teďkon svýho, ale nevadí. Frajer tam zakličkoval mezi těma střelama, ty vole, jak zajíc. Tak, dobře, vypadá to tady celkem čistě. Co, Millere? Ne, další šermeny přijíždějí. Já si tady využiju toho mostovýho pilíře a schovám se za to, protože to bude pevná překážka, nikdo nás nebude moc trefit. A vždycky jen tak vykouknu. Hej, trefil jsem ho nebo ne? Jo, asi jo, protože teď on dostal jeden a... Nebo, další, couvej. Naštěstí to byl jenom lehkej. Nice, to bylo těsně, tady ta pozice se docela dost... Ty vole, tady vlevo na nás jede jeden pár... Od boku, do munice, buf, je po něm. Sakra, ty vole, do tady toho se nějak nemůžu trefit, já si musím najít trošku jinak, ale nechci samozřejmě ukazovat bok, to by byla velká blbost. Nic. Ty vole, nic. To je Galilob, že jo? Se tam jenom tak mihnul ten odraz. A mám za to, že jo? A tady nalevo máme ještě jednoho hosta, sakra, nemám depresi, ale couvej. Tej, jde od odstřílí do země. Nice, jedna napřímo, druhá, vole, do boku. Konec? Co, Millere? Máme tu konec, nebo ne? Nevypadá to zatím. Každopádně se nám vrací ten hlavní úkol, který jsme měli, a to je... Momentíček. OK, dojet na to určitý místo k té železnici. Tady už jsou koleje rozbombardovaný totálně nasráč od samozřejmě od spojeneckých bombardérů. Jinak musím říct, že ten rozbombardovaný Berlín, ty vole, vypadá hodně hustě. A to nejenom tady, ale i v multiplayeru. A momentíček, máme tady nějaký problém. Červený kous. Nálet, vole, Miller, zales. A doufej, že nám se nehodí tu novku. Statusbericht. Hier werden wir uns nicht lange halten können. Jemand muss da raus, uns einen Weg suchen. Schicken Sie Hartmann. Wovon zur Hölle reden Sie da? Der Mann ist nicht in der Verfassung. Vertrauen Sie auf unsere Stärke. Das waren doch Ihre Worte, oder? Keine Schwäche, keine Sentimentalitäten. Oh, Herrgott nochmal. Sie sind zu wichtig. Das können wir nicht riskieren. Und ich bediene das Geschütz. Dann mache ich das eben. Nein, Sie müssen fahren. Aber Hartmann, der ist doch eh angeschlagen. Austauschbar. Wollen Sie ihn wirklich da rausschicken? Hartmann! Ja? Steigen Sie aus dem Panzer. Suchen Sie uns da draußen einen Weg ins Freie. Ach Gott, nochmal, Müller, nein, der Mann ist nicht in der Verfassung! Bitte, Peter. Ich kann wirklich... Raus aus dem Panzer, Hartmann. Ich möchte, dass Sie Ihre Pflicht tun. Und das gilt für jeden hier.
er hin? Der desertiert. Das wissen Sie doch gar nicht. Ruhe. Hören Sie das? Bewegung auf 9 Uhr. Und auf 12 Uhr. Katz, bringen Sie uns raus hier. Wir können doch Hartmann nicht hier lassen. Raus, los! Jo, tak tady to jsem jako docela dost hodně nepobral. Co si ten Shredder myslí, ty vole? On přijde do novýho tanku k nový posádce a hnedka si tady bude klást nějaký podmínky. No, nevím no. Miller teda ze začátku vypadal na většího velitele, než se teďkon ukázal. Nechává si radit o takovýho cápka, ty vole. Když si tak zamyslím, tak mi není úplně jasný, jestli ten Hartmann, kterýho jsme poslali ven, toho kluka mladýho, jestli byl nějak postižený, nebo jestli to byl prostě jenom mladý kluk, který se bál a proto se mu třásly tak ty ruce. Protože když bylo Německo v posledním tažení, tak mám za to, že se i vydávali rozkazy stylu všichni do zbraně, což znamená, že museli jít děti, ženy i po případě starci. No a kdo neuposlechnul, tak byl samozřejmě automaticky odsouzen jako dezertér. Bacha, šerme napravo. Ty vole, jak to prolítlo okolo té kamery, pěkná práce. Bohužel ale Hartmana jsme tam museli nechat, no. Řídili se na nás jednotky a museli jsme prostě odjet smola. To je válka. Úkol zůstává, valíme dál. Dá, si myslíš, že jsem si tě nevšiml, ty šmejde, nebo co? Nice, je dole. Ty vole, ale tebe jsem si nevšim. Další, couvej, couvej, couvej. Nice, jak mu odlítla ta věž, pěkná práce. A ještě stejně, když se nad tím tak zamyslím, pokud to má ukazovat takový toto chování těch velitelů, po případě celé té posádky toho tanku, obzvláště v takovýhle situaci, kdy už se v podstatě vědělo, nebo hodně lidí tušilo, že tohle je v podstatě poslední obranná linie, tak mě to docela zklamalo, jelikož jako bych řekl, že by to mělo být něco jako taková malá rodina. Jeden se musí spolehnout na druhýho, aspoň takhle jsem si myslel, že to fungovalo. Ty kráso, kámo, málem si jí měl, ty vole. A věř tomu, že z 88 by to bolelo. Letadla? Trefili tě, no nic no. Tak pozor, tady máme neprůstřelný plot, určitě to takhle funguje. Tak to bylo o kousek. Hej, ty po mně nebudeš střílet z toho děla. Vypadá to čistý, můžeme jít dál. No, tak jenom pár týpků ve okně, prostě s pancérem. A tadyhle máme ještě kulomet. Fajn, jelikož najíždíme na hlavní ulici, já se to tady s dovolením ještě opravím. No a můžeme vyrazit. Tady to vypadá hodně zajímavě, takový hodně otevřený prostor, nepříjemný to tady je. Ale Miller vylejzá, takže to vypadá, že to asi bude v pohodě. A sakra, sakra, nálet, střílej! Kámo, co je? To nejde opravit ten tank. Scheiße, komm schon, Stefan, das
das ist echt kein guter Zeitpunkt. Können Sie es reparieren? Vielleicht. Nelsi, jak sám říkal, tak Kerec na to potřebuje víc času, rozhodně víc času, než jenom podržet X-ko. No a ano, tak jak jsem si myslel, že nepůjdeme z tanku ven, že to nebude jako před dvouma lety, tak to tak nakonec je. Momentálně jsme venku za Millera, s kterým mezi tím, než to Kerec opraví, musíme najít protiletadlový dílo, aby jsme sejmuli tady ty sráče, co nás teď trefili. Jinak já si chci tady ještě kouknout na toho našeho Tigra. Musím říct, že ty sítě, co jsou na tom, popřípadě ty doplňky, přidávají hodně tomu tanku, fakt hodně. To bláto, jak je to zasraný totálně od toho bláta. A nejlepší ze všeho nakonec ty díry po těch kulkách, vypadá to neskutečně. Prostě německá bestie. Dámy a pánové, já se s vámi s tímto krásným pohledem loučím. Pokud se vám video líbilo, jsem rád. Děkuju vám za jakýkoliv like, komentář, popřípadě můžete dát samozřejmě odběr. No a těšte se, jelikož Tigr 237 bude opět zase v pohybu. Zatím zdar.